Jo, takže lidi to snažíte. Já jsem to omylem dal pryč, protože mě se to nějak blblo. Nenatáčelo to, tak, no jako natáčelo, ale přestalo to pak natáčet, takže já musím teď pokračovat znovu. Samozřejmě, že jdu na ten další porad svět, jenomže to prostě, no ale další video fakt slibuju, že postavíme to backrooms. Samozřejmě, že s příkazama. Přes lomeno fail a tak. Takže. A co ten skin načte, prostě. Prostě budeme hrát zase. Pro stejný koncept. No, už jsem jestli skin, tak dobrý. Takže budu mít zase lidi svůj skin, vypít. Jdeme, no. Jo, počkej, tady jsem to neměl zablokovaný. Neomezená snímková fotografie. Dám pročítání kamery. Dobrý, dostačí. Takže dostačí kamery. Takže jdeme zpátky na ten svět. A to radši dobrý, takže už to zase kurňa. Že nemůžeme to. Co to je za zvuky? Máme kámen. Vyčkej, jak se tady nespadne, jo? Ty nenávidím. Tolik hlíny, jo? Kamo? Ještě se musíš, ještě se to dubuje. Ne. Ty bloky. Zablokej. Hlavně bezpečí to. Tak, rychle. Jdem spát. Takže dobrý. Tak, co zase chodí? No, to nechoď ke mému baráku. Nechci ještě, aby zapálil můj barák, zapomeň. Takové urychlím smrt. Takže, kamo, ty bugy. Se musíme rychle dojíst. Kamo, já nesmím umřít. Fakt nesmím. Rychle. Nemůžu, kamo. Sice jsem párkrát. Dobrý, teď se mi healil. Takže já si teď jdu vykraftit. Samozřejmě, že
asi nějak nejde. Ten text uděláme automaticky. Takže takhle jako... Já už nemáme tyčky, takže... si uděláme další. Doufám, že máme meč, dobrý. Kam? Tak. Ještě pes, na to jsem zapomněl. Tak, kam? Jo, na něco jsem zapomněl. Jo, tady. No. Tak. To nehybne prostě. Víte? To je to good mod. Ok, teď když to vypnu. Počkej. Tak mě to... Teď mě to prostě hitne. Takže tohle se vyplatí. Pokud si to stanete přes Happy Mod a nechcete si ho kupovat. Prší. Tak to nemůžeme se. Evoluška je. Dvě bouřka. Jo,
lidi jinak prší, já nevím proč, ale je bouřka zároveň a měl by mít spát. A nevím proč, protože to prostě nejde. Protože Minecraft logika není normální, že v noci jenom jde spát Minecraft. A ve dne ne. Normálně může spát i ve dne v realitě, já to nechápu prostě, děláte, no. Nebudeme řešit nějaký chyby, skutečně. Zatím budu rád zvednout. Počkej, ten zvuk. Tenhle? Takový jiný. Ne. Pap. Jinak možná budu hrát někdy i s kamarádem natáčet. No, pokud vůbec bude hrano, no, ale to je jedno. Já už se chci hlavně vyspat. Ať skončí to pršení. Tam, ještě mi vlezou do baráku. Čau, Večko. Že si po mně střílíš, jo. Jseš nubáček. Ty si zkoušej dál, jak chceš, ale ani do těch panů. A vidíš to? Ty krásu, tohle po mně nastřelilo. To je hustý. Potřebujeme samozřejmě armor, takže zbraňte místa. Počkej. Mně z něj nic nevypadlo, zbytečně jsem zabíjel chudáka, koníčka. Tady ovečka bude mít určitě něco. Týdlu. Jsem mi zabil mečem a tohle. Počkej, tohle jsem tady opravoval, ne? Kur... Ja. Potřebujeme ne schody, ale zábrany. Jak to je? Kamo? Ne, my na to nemáme klid. Tak musíme jít těžit, no. Ale už je noc. Jdeme spát. Ráno si natěžíme dřevo. No dá. Takže... A další den je? Zombíky, ty takhle, ty chceš, abych uložil, tak to ne.
Tak jo. Tak to si děláš bez zbytečně. Co to je? Co to je, lidi? Počkej, nepostavil to Herobrine. Co to je? To se běžně jen tak nestává. Není to nějaký divný? Že se tohle děje? Asi mám prokletý svět. Počkej, nebyl to fakt Herobrine? Se bojím, jako. Tady si, hej kam? Tady si uděláme schody radši nahoru. Jo. Jsem nechtěl. Vypnu si good. Fuck, hustý, kámo. Já se potřebuji najíst. Ne, já už nemám maso, ne. To mi nedělej, to mi nedělej.